Jdeme, přátelé. Já vás vítám u dalšího videa při kácení stromů. Tak prosím vás, dlouho jsem čekal, než se mi povede tadyhle ta špatná práce, kdy pokácím strom a on se mi zavěsí do stromu. Tady kolega vám to ukáže. Vidíte to? To je v podstatě to nejhorší, co se může stát, když se vám takovýhle velký strom, má průměr dole nějakých 35, délka takových 20 metrů, když se vám zavěsí do jiného stromu. Když se vám tohle z toho stane, tak jednak musíte být opatrný. To je první věc. Já teda nemám přilbu dneska, tak, protože mi kolega odvez, takže bohužel tadyhle s tom dneska hapruju, ale ukážeme si, jak takovejhle strom sundat dolů, aniž by se vám něco stalo, jo, prosím vás. Takže, když kácíte strom, tak děláme vždycky clean, takhle děláme clean a z druhé strany ho řežeme a čekáme, až ten strom spadne. Když máte věšák, takhle zavěšený strom, tak to děláme obráceně. Uděláme si clean na druhé straně nahoře a podřezáváme ho ze spoda. Postupně ho musíte podřezávat tak, až vám vlastně se skoro srovná. Když bude skoro rovnej, musíte si dát bacha na to, aby pak na vás nespad. Jo? To je jakoby to nejzásadnější. Takže jdeme na to. A z té strany, z druhé strany teda jsme udělali clean, on se teďka bude lámat do toho cleanu, jo, až ho budu podřezávat a kousek prostě spadne a bude se posouvat k tomu stromu, na kterým je chycený. Jo, takže dali jsme nějaký metr a půl a půjdeme takhle postupně. Říkám, nejtěžší fáze potom toho kácení, toho podřezávání toho stromu bude, až bude skoro rovnej. Protože bude padat na druhou stranu a vy musíte prostě buď odhadnout, kam spadne a musíte včas utýct, jo? Kolega taky, jinak je po něm. Takže jdeme další kousek. Vidíte, že už je skoro rovnej. Teďka už možná bude padat sem, jo? Takže natáčet ho musíme z boku. A i tak, on může spadnout i do boku, jo? Takže fakt jako teď už je to o tom, že se musí dát velký pozor. Pojď sem, pojď takhle sem. Pravděpodobně, když ho podříznu, tak bude padat sem na tebe. Takže ty běž úplně tamhle z druhé strany. A ještě si udělej cestu pro jistotu. Jo. Aby si mohl utíct, kdyby jasně. Jo? Protože to uvidíš kam, on se může klidně stočit na tebe. Dávej prosím tě pozor, jo, jinak jsme mrtví oba. Připravený? Jo. No, hezky, ráda. Hezky. Takže přátelé, opravdu je tahle práce nebezpečná. Tady, já nevím, jestli jste to postřehli, když kolega utíkal, tak toho moc natočil. Ten strom přesně spadnul k tomu druhému, ale pověsil se na něj ještě přes ty větve. Takže začal viset, začal se tam takhle houpat, pak se ta větev utrhla a spadnul tam, jak jsem říkal, na druhou stranu. Jo? Takže, když podřezáváte strom,
tak ze spoda, tak jak jste to viděli. A až, když už stojí skoro rovně, skoro, tak musíte být fakt hodně opatrný. Jo? Takže přátelé, přežili jsme to. Takže já vás zdravím a pokud něco takového budete dělat, tak buďte strašně opatrný. Je to nebezpečná práce.